Víte, co je nejhorší? To čekání. Ach ano, to čekání. Kdyby to bylo aspoň čekání na něco příjemného, na co by se vepř, jako já, mohl třeba těšit, že jo? Ale ono není. No a když se čeká na něco příjemného, tak se ten čas vleče jako to prase na porážku. Zatímco ty věci neblahé, nepříjemné, neveselé, tak ty se blíží sprintem, kvapem, mílovými kroky, jojo. No ano, nevěříte? Vteřiny totiž nejsou úplnými vteřinami, ale vteřinami polovičními. Možná, že i dokonce čtvrt vteřinami. Ale potom to není ani v pořádku s minutami, protože ty se pak stávají čtvrt minutami, hodiny se stávají čtvrt hodinami, dny čtvrt dny a roky a jeden na to musí furt myslet. Co se vlastně stane, až se to stane? Jaké to bude po tom? Odkud přicházím? Kam kráčím? Aha, kam kráčím? No, tak to v téhleté chvíli vím docela přesně, protože jsem to nejednou viděl. Ale proč? Jaký je toho všeho smysl a čím jsem si to zasloužil? Na to teď já hledám, prosím, odpovědi. Vždyť jsem byl přece celý život milým a hodným prasetem. A je vůbec něco potom? Potom až dokráčím? Až dojdu tam, kam jdu? Ale řeknu vám, vůbec to není špatné být prasetem. Prožil jsem si krásné dětství. Sice nás moc nepouštěli ven, ale u maminky jsme se cítili v bezpečí. Tak proč by nás pouštěli ven? Z kotce, z chlívku. A navíc maminka nám vždycky říkávala, že svět tam venku za tím ostnatým drátem, že je nebezpečný a zlý, a proto je dobře být raději doma, zavřený a přibývat na váze. No a potom ty dobroty, co jsme se jich jenom namlsali. Pomije. Zhnilé brambory. Masokostní moučka. Mláto. Je. Mláto. Pivovarské mláto. To byla bašta. No a taky zbytky obědů ze školních a závodních jídelen. Hlavně ta hnědá omáčka. To bylo něco. Ta nám chutnala. No prostě rostli jsme jako z vody. No a jednoho dne jsem objevil úžasnou věc, že nejsem žádné obyčejné prase. Prase jen tak hledá, jak tě, pozor. Já jsem objevil své nadání, talent. No, bohužel s ním taky přišly i nemalé ambice. Já si totiž náhle uvědomil, že ten malý kotec, ten chlíbeček, není nic pro mě, že svět tam venku je to místo, kam já patřím. Ten krásný, barevný, veliký svět. Mimo ten malý, sladce smradlavý chlívek. Svět za chlívkem. Víte, abych vám to vysvětlil. To si totiž tenkrát ten chlápek, co nám z těch mechanických krmičů dávkoval ty dobroty, on si začal něco pískat. Jen tak. A mi přišlo, že já to přece dokážu taky. Já byl těmi zvuky uhranut. Fascinován. A tak nějak sami se mi z tlamičky začaly linout ty tóny té melodie. Kvík, kvík, chrocht, chrocht, mlásky, mlásky, kvík, kvík, chrocht, chrocht, mlásky, mlásk, kvík, kvík, chrocht, chrocht, mlásky, mlásky, kvík, kvík, chrocht, chrocht, mlásky, mlásk, kvík, kvík, chrocht, chrocht, mlásky, mlásky, kvík, kvík, chrocht, chrocht, mlásky, mlásk, kvík, kvík, chrocht, chrocht, mlásky, mlásky, kvík, kvík, chrocht, chrocht, mlásky, mlásk. A co jste měli vidět? Ten chlap, když to uslyšel, celý zcepeněl, s otevřenou hubou na mě čuměl jako na zjevení, pak se začal smát a odešel. No což, tenkrát jsem žádnou díru do světa neudělal.
ale talent byl objeven a já věděl, že se jednou prosadí, že si ho někdy někdo všimne a můj skromný a nenápadný prasečí život se tím od základu promění. A tím jsem si byl jistý. Abych to uvedl na pravou míru. Neobjevil jsem svůj talent, nebo to, o čem se říká, že je talent najednou, z ničeho nic. Ne, ne, ne. Víte, prostě talent to je... Ano, talent je slovo. Talent je slovo, které se musí nejdříve objevit. Musí se objevit, co je to ten talent. Něco tak jedinečného, nepominutelného, významného, co, jako je talent, víte? Já si myslím, že stejně nikdo nikdy nepochopí, co to vlastně je. Jako například je spousta lidí, pardon, já jsem chtěl říct, že je spousta prasat, která vůbec, ale vůbec netuší, co je to mít talent, víte? Talent. Jak já jsem třeba objevil svůj talent. No ano, musel jsem někdy objevit svůj talent. Ale ze všeho nejdříve jsem musel objevit to slovo talent. Talent s velkým T. Co je to vlastně ten talent? Abych se vám tady teď přiznal, já na to ovšem nerád vzpomínám. Víte, ta vzpomínka je velmi, velmi pro mě otřesná, ale jestli chcete, já vám ji řeknu. Ovšem, myslím si, že slabší jedinci by třeba mohli vypnout monitory, anebo by si mohli zacpat uši. Ano, ano, ano. To je dobrý nápad. Mohli by si na chvíli zacpat uši. Tak co, chcete to slyšet? Dobrá tedy. Tak pokud nepodvádíte, tak já vám to řeknu. Jednoho dne... Jednoho dne do našeho chlívku, nebo kotce, jak chcete, přivlekli prase. Ještě vás to neděsí? No bodej, já vím. Vždyť taky co jiného přivléct do chlívku než prase, že? Vždyť přece prasata od jakživa do chlívku patří. Leda, že by si tam nějaký chasník přivedl děvečku, že? A tam jí. No však vy víte co. Ale ne. Přivlekli prase. A ne tu děvečku. Ačkoliv na tom není nic divného. Na prase. A to prase nebylo jen tak obyčejné prase. Bylo to cirkusové prase. Bylo to staré cirkusové prase. To bylo tak staré prase a tak cirkusové prase, že i maminka nám říkávala, vždy to už není ani prase. To je úplné čuně. No, a když ho přivedli, když ho teda přivlekli, tak to prase vypadalo tak zbídačele, unaveně, odevzdaně, jako by to opravdu nebylo prase. Protože všechna prasata kolem byla plná života, plná energie. Všechna ta prasata se dokázala radovat, když jim navezli do koryta krmení, že jo? A nebo radosti jedno přes druhé skákalo, když nám do koryt dali krmení, no, ale to už jsem říkal. No a tohle prase, prosím vás, tohle prase jenom leželo. Občas otevřelo ty své oči, podívalo se na nás, pak na plné koryto, potom zase na nás a pak ty oči s takovým divným zachrochnutím, jakoby plný bolesti, pak ty oči zavřelo. Vůbec se neráchalo v hnoji. Pomije ho nechávali chladným. Jakoby vůbec nevědělo, co je to prasečí radost. Co je to pravé prasečí štěstí? No, a maminka nám říkávala, držte se od něj dál, to je ale prapodivné prase. No a to my jsme teda naši velkou maminku měli hodně rádi, tak jsme se od něj dál drželi. Protože my všichni jsme milovali pomije a zhnilé brambory.
A kdo tohle všechno, kdo tyhle ty dobroty neměl rád a kdo jimi opovrhoval, tak ten nás naplňoval nejhlubším odporem. To tedy rozhodně. No ale stejně nepobylo u nás dlouho, protože my všichni jsme věděli, že prase musí umět přibývat na váze. A on jen ubýval. No ale pozor, tuhle tu pravdu, tuhle tu pravou prasečí pravdu o běžném prasečím životě, kterou jsem tenkrát znal i já, tenkrát, tak tuhle pravdu znali i krmiči. I oni věděli, že úkolem prasete je přibývat na váze. No, a co s prasetem, který jen ubývá? No, den ode dne. Co s ním? No a jednou v noci, takhle jednou v noci, to byla ostatně jeho poslední noc u nás, jednou v noci jsem se probudil a měl jsem takový pocit. Takový neodbitný. No prostě měl jsem neodbitný pocit, že bych si s ním měl, aspoň jednou, že bych si s ním měl já popovídat. No. A tak jsem se vyprostil ze sevření těliček, sestříček a bratříčků a pomalu, pomalinku jsem se sunul k Hubertovi. On se totiž jmenoval Hubert, ale to jsem vám říkal, že ano? Nebo ne vlastně, ne. Já jsem vám to neříkal, že on se jmenoval Hubert, ano. Takže on se jmenoval Hubert. A já se pomalu, pomalinku k němu sunu, opatrně, protože jsem vůbec nevěděl, jak se zachová, jak zareaguje, co si bude myslet, jak zareaguje. A tak jsem se k němu sunul. A když už jsem byl u něj, tak jsem najednou nevěděl, co mám udělat. Ale opravdu, nevěděl. No a tak jsem udělal to, co my prasata běžně v těchto situacích obvykle nejčastěji děláme. Prostě jsem se ho dotkl svým rypákem. No, tehdy možná malým rypáčkem. Ale dotkl jsem se ho svým rypáčkem, jeho obrovského, ale opravdu obrovského světáckého rypáku. A tehdy jsem měl pocit, jako by na to čekal. Jako by čekal, že se někdo ve skrytu noci, aspoň někdo, jeden jediný z nás celého chlívka, že se ho aspoň někdo jednou dotkne jeho rypáku. Okamžitě otevřel oči. Jako by to předpokládal. Jako by možná předpokládal, že já, víte, že to budu, no já. A říká, víš, co je to talent? Hrozně jsem se lek, stonul jsem hruzou, možná, že jsem se i... No, a on pokračoval. Vůbec nečekal na to, co odpovím. A hned na to povídá. Talent, to je to, co tě činí odlišným. To je to, co tě činí odlišným, přestože jsi nepřál být nikdy odlišným, ale ostatní tě přinutili k tomu, abys to, že jsi odlišným, přetavil do něčeho, co je taky odlišné. Ale je to něco, co je odlišné takovým způsobem, že to někdo, a třeba lidé, a zejména lidé, může považovat za tak mimořádně odlišné, že jim to stojí za to, abys přežil o vteřina déle, než bys přežil, kdybys to vůbec nikdy nenašel. Talent to je, když dokážeš vytvořit krása. A krása ta je odlišná. Víš, existuje svět tam venku za chlívkem. A ten je krásný. A já ho viděl. Víš, lidé umí dávkovat nejenom dobrota. Lidé umí taky projevovat uznání. Když nebudeš jenom tak obyčejné prase, můžeš mít pocit, že jsi někým víc. Že jsi víc než prasete. Já jsem vůbec nevěděl, co mám na to říct. A potom mě něco napadlo a říkám, když si myslím, že by se mohlo chrochtat, teda, když si myslím, že při žraní bych mohl chrochtat a kvičet jinak, než když chrochtají a kvičí ostatní, že by to mohl být ten talent? A on si jenom povzdechnul, zavřel oči a tvářil se, že usnul. Ráno ho odvezli někam pryč. Tenkrát jsem ještě nevěděl kam, ale už jsem ho víckrát neviděl. Kam nás to vezou? Zeptal se mě bratr Pepa. Chudák, už je taky napravdě boží.
Nevím, řekl jsem, ale když nás ráno vyhnali z kotců a nacpali do kamionu, protože jsme už pěkně narostli, cítil jsem, že jedeme někam do velikého světa. A já si náhle uvědomil, že to je možná ten okamžik, který rozhodne o mém dalším životě. Kudy se bude jako ubírat. Ten zlomový, přelomový okamžik. Že to je možná ta chvíle. A přijeli jsme sem. Na jatka. No jo. Jenže to já ještě tenkrát nevěděl, co to jsou jatka. Já jsem ještě totiž se světem neměl dost zkušenosti, že ano? No a bratr Pepa, když nás takhle hnali jednoho za druhým uličkou, kvikl něco o tom, že má divnou přetuchu. Jenže já měl přetuchu svou. Přede mnou se náhle týčil obraz mé velké umělecké kariéry. Já se tenkrát pevně zapřel kopítky a z plná hrdla zapěl. Radostně, s nasazením. Ostatně, jak už to u velkého umění bývá. A šlo to přímo od srdíčka. Od mého nepatrného prasečího srdíčka, se kterým to tenkrát vypadalo, že už přestane brzy tlouci, ale to já jsem tenkrát ještě vůbec nevěděl. A já se zapřel a z plná hrdla zapěl. Kvík, kvík, chrocht, chrocht, mlásky, mlásky, kvík, kvík, chrocht, chrocht, mlásky, mlásk. Já mám talent s krásným hlasem a budu zpívat zas a zas. Já chci zpívat pro umění, já chci zpívat pro radost. Vím, že vás to všechny změní a nebude mě nikdy dost. A byl to výkřik po životě, po svobodě, po nepatrných prasečích právech, která stejně nikdo nedodržuje. A v tom výkřiku se náhle slila veškerá má vůle k životu a můj talent a mé umění, které jsem vlastně až do téhleté chvíle nevěděl, jak mám vůbec projevit. A to jste měli vidět. Všichni ti chlapi, co nás až do téhleté chvíle znuděně popohánili elektrickými obušky uličkou, jako by se najednou všichni probudili. Pak se začali všichni smát. A teď si to představte. Pak mi všichni od srdce zatleskali. To byl taky můj první standing ovation. No a potom mě pustili z uličky stranou. A ten jejich předák, nebo mistr, myslím, že to byl, tak ten povídal. Tož takového umělce by byla škoda. Považte, umělce. Přesně takhle to řekl. Takový to byl triumf. No, a od té doby jsem tady na jatkách takhle s chlapy šťastně žil. Pravda, sestry a bratry jsem už víckrát neviděl, ale cítil jsem, že mé poslání, můj životní úděl se naplnil a já se konečně stal někým! Někým! Utíká, to utíká, vidíte, že? Už jsem vám říkal, jak se ty nepříjemné věci kvapem blíží a zatímco ty pěkné, hezké, na které se těšíme, se příšerně vlečou a nechávají na sebe secakramensky čekat? Že ano? No jo. Říkal, máte pravdu. Ale co vlastně bude potom? Co se vlastně stane potom? Jak to je, když někdo najednou zmizí z vašeho života? Když teď tady byl a najednou tady není. Kam zmizel? He? No? Jak to všechno vlastně je? No? Jak to všechno vlastně pro prasečího boha vlastně je? Ha? Aha. Já vím. Vy se asi ptáte, kde prase jako já přišlo hodinka. No tak, tyhle hodinky mi na nožku připnul sám soudruh vedoucí jatečního provozu. A říká. Soudruzi. Takové úžasné prase jsme tady opravdu ještě nikdy neměli. A takové prase si zaslouží jistě i staré hodinky. Opravdu. To říkal, když mi je připínal. Ano, taková to byla čest pro mě přijmout tyhle hodinky. No protože žádný vepř se nemůže pochlubit takovými hodinkami. No,
Vůbec na celičkém světě najdete pramálo prasat, která se vůbec můžou pochlubit takovými hodinkami. Pokud se vůbec nějaké prase na nějaké zmůže. Pokud vůbec nějaké prase nějaké má hodinky. Ha. A já je mám, ano. A jsou to pabědy. A darované šéfem jatečního provozu. Tak, byl jsem talentované prase. Byl jsem mimořádně talentované prase, víte? No moment, co byl? Ještě pořád jsem. A budu. A na věky. A řeknu vám, že jsem rád prasetem. Jsem rád mimořádně talentovaným prasetem. A víte vy vůbec, kolikati let jsem se jako mimořádné prase dožil? A víte vy vůbec, kolikati let se dožívá běžné prase domácí, než ho říznou, než jim projede elektrický výboj? Mně je 15 let. Ano, paní, ano, je mi 15 let. Možná, že vypadám starší, ale starším mě dělají mé zkušenosti. Mé přemýšlení, ano, mé zkušenosti. A víte vy vůbec, kolik jiných prasat prošlo mým životem? Jateční linkou? Ano. A já u toho byl a zpíval. Prasečí bože, jak já u toho krásně zpíval. Kvik, kvik, chrocht, chrocht, mlásky, mlásky, kvik, kvik, chrocht, chrocht, mlásky, mlásk. Mé životní zkušenosti, můj talent, mé nadání převelice ovlivnilo mé korektní chování. Proto jsem vám, sestry, bratři, na dlouhou cestu zaspíval. Po vás přijdou zítra další a naše játka frčí dál. A řezníci vždycky říkali, jak to prase dneska krásně zpívá. A to se nám to krásně kuchá, a to se nám to spařuje, a to se nám to dělají jelítka, a ohr, a sádlo, a škvarky, prasečí bože, škvarky taky! Ale to víte, že mě to táhlo ke svým. Vždycky, když ve štrůdlu mazali uličkou, tak jsem neodolal a přiběhl. Očmuchali jsme se. I pár slov jsme prohodili. Ale co jsem jim já měl říkat? Oni se mě vždycky tak hloupě ptali. Co to tady děláš? A já na to. No přece zpívám. Myslíte si, že věděli, co to znamená zpívat? Co to znamená mít talent? Ignoranti. Úplně bez kusu. Bez citu pro umění. Pro umění s velkým U. Jo? Jenom chlapi na jatkách. Ti mě dokázali ocenit. Pochopit mé nadání, mé umění. Teprve oni mi otevřeli oči. Dokázali ve mně probudit pravou touhu po naplnění ambicí. Ukázali mi cestu, na kterou musí vykročit každý pravý umělec. Odříznout se od blízkých. Jít za hlasem svého srdce. Ale prosím pozor. Na to by se nemělo zapomínat. Takhle. Ze srdce. Ze srdíčkem na dlaní. Dát své srdce v šanc. Tak to je. Ano. Ale samozřejmě, že mi toho davu bezejmenných prasat bylo líto, ale jak jsem jim já mohl asi tak pomoci? Kolikrát jsem se jim snažil třeba i dobře poradit, ale zpočátku z falešného soucitu jsem se dopouštěl i, jak bych to dneska nazval, začátečnických chyb. Třeba jsem jim říkal, prosím tě, Vašku, až se budeš sklouzávat po té skluzavce, tak je důležité, aby se znebránil a nebrzdil a ty se po té skluzavce sklouzl celou svojí váhou, aby si dole ten spínač trefil celou svojí váhou a ty jsi mohl dostat plnou dávku elektrického proudu. Protože Vašku, jestli tohle neuděláš, tak se budeš hrozně trápit a potom ti moji chlapi, kamarádi, řezníci tě budou muset přijít dobit palicí nebo sekirou. A to ti říkám upřímně, Vašku, protože se už nějakou chvilku známe.
To tě pak teprve bude bolet. No, a co myslíte, že ti ňoumové dělali? Brzdili. A jednou dokonce začali vyvádět, jako kdyby šli na porážku. No, tak jsem si řekl, kašli na ně. Je to banda hlupáků, nešpin si s nima ruce, teda kopítka. Ty jsi přece někdo víc. Jsi někdo. Ale já vím, že jsem prase. Ale jiné, ne? Přece. Ne? No. Tak takhle nějak jsem si to teda říkával. No. Opravdu jsem se jim snažil pomoct. Opravdu. Třeba přispět aspoň nějakou radou, když už se stejně nedalo zabránit ničemu. No. Jenom zaspívat. Ano. Možná se vám to bude zdát málo, ale pro mě to znamenalo všechno, víte? Já jsem měl možnost se svobodně projevit, dát průchod nadání, udělat svět krásnější. No můžu já za to, že to většina těch prasat neocenila? Že o vlastně o umění, o mém umění neměla ani ponětí? Jenom řezníci, ano. Ti mě dokázali vždycky pochopit a ocenit. A já jim zpíval a rád jsem jim zpíval. Kvík, kvík, chrocht, chrocht, mlásky, mlásky, kvík, kvík, chrocht, chrocht, mlásky, mlásk. Moji zlatí kamarádi, zlatí hoší řezníci, zvládají svou těžkou práci, vždy s úsměvem na líci. Dnes a denně musí zvládnout dlouhou řadu prasečí. Dělají to s nasazením, poctivě a bez řečí. Ale co ty o tom prasečí bože můžeš vědět? Ježíšku, to je ale hodin, to je ale hodin. No, musím vám říct, že prasečí Ježíšek za vepří moc nechodí. To jsem vám, lidem, záviděl. Ale i tak jsem něco vždycky dostal pod stromeček. Řezníci mi dali. Poslal to prý Ježíšek, říkali. Ale já moc dobře vím, že to byl ten lidský Ježíšek, ne ten prasečí. Dokonce jsem dostával i čerstvé brambory. No což, chtěli mi udělat radost, no. Ale těm zhnilým bramborům, které jsem dostával, když jsem byl u maminky, panečku, těm se to nevyrovnalo. Ale chtěli mi udělat radost, no. A já chtěl udělat radost jim, a tak jsem předstíral, že mi náramně chutná. A oni měli radost a vždycky říkali, panečku, tomu ale chutná. No a já měl radost, že mají takovou radost, a tak jsem předstíral ještě víc. Prostě takové to byly kouzelné Vánoce. Možná se vám to bude zdát málo, že... Ale víte, nejkrásnější na Vánocích je, když můžete udělat radost někomu druhému. Když někoho obdarujete. No a já teda obdarovával řezníky tím, že jsem dělal, jak moc ne, ty moc dobré čerstvé brambory mi chutnají. No a měl jsem radost, že oni mají radost. No, takové to prostě bývaly Vánoce. Každý rok stejná radost. Vždycky čerstvé brambory a moje radost, že oni mají radost a jejich radost, že já mám radost. No, a já si náhle uvědomil, že nejsem jenom talentovaný pěvec, ale že jsem taky mimořádně talentovaný herec. A to mi dodalo nových sil, abych zas a znovu o Vánoci hrál, jak jsem ten nejšťastnější na celičkém světě, že mi ten lidský Ježíšek, protože ten vepřový je v tomhletom směru skoupý, ten totiž ani žádné vepřové Vánoce nevymyslel. Jak jsem teda šťastný, že mi ten lidský Ježíšek pod stromeček donesl čerstvé brambory. No někdy i bramborový salát. A já i o Vánocích řezníkům zpívám. Kvík, kvík, chrocht, chrocht, mlásky, mlásky, kvík, kvík, chrocht, chrocht, mlásky, mlásk. Náš ty bože, bože prasat, co ty o prasatech víš, že nás nemáš ve své lásce, klesáme my níž a níž. Nechceme po tobě mnoho, my nechceme skoro nic.
jen aby své boží lásky nám prasátům poslal víc. Jo, jo, prožil jsem si krásný prasečí život. O tom žádná. Tak, co bych vám tak ještě na úplný konec řekl? Když se tak dívám na ty hodinky, krásné hodinky, že? Už jsem vám říkal, že mi je... Ano, říkal. Máte pravdu. Takže, v čem je vlastně problém? Ano, to byste přece chtěli vědět, ne? V čem je problém? Já sám osobně nevím, protože najednou přestala uličkou proudit prasata. Prasata došla. Jakože došla, ne že došla, ale došla. Jo, došla. No a řezníci říkali, že prej za to snad může nějaká neviditelná ruka trhu nebo co, a taky říkali, že někde tady kousek od nás poblíž postavili větší, lepší a modernější jatka. No a já... si najednou neměl s kým povídat. Prasečí řeči povídat, jo? Ano, hrát jsem uměl. Zpívat jsem uměl taky, to je pravda. Ale z řezníky si vepř prasečí řeči nepopovídat. Oni proto nemají, no, cit a taky vzdělání. Já jsem kolikrát jsem se jim snažil říct, že se nemenuju Kvik ani Chrocht, jak mě přátelsky nazývali. No, opravdu, nahlas jsem křičel, já se nemenuju Chrocht, já se nemenuju Kvik. Ale opravdu, moc nahlas jsem křičel, já se jmenuju Miroslav. A oni na to, co ten Chrocht tak dneska chrochtá, co mu je, že furt tak vyvádí, radši nám Kviku něco zaspívej. A já vždycky zaspíval, zas a znova jsem zaspíval. Pane Bože, jak já jsem krásně zpíval. Kvik, kvik, Chrocht, Chrocht, mlásky, mlásky. Kvik, kvik, Chrocht, Chrocht, mlásky, mlásk. Chrochtám, kvikám, taky mlaskám. Chrochtám, kvikám, mlaskám též. Že je mi tu s vámi dobře a že to není žádná lež. Krásně jste mě pohostili, přivítali báječně. A že máte můj zpěv rádi, to jsem poznal bezpečně. A o Vánocích jsem hrál, jak jsem to nejšťastnější prase na celičkém světě. A převaloval jsem se na záda, jak mě za odměnu drbali. A když přišla paní Hanička z ekonomického, tak tam mě vždycky drbala v podbříšku a to já chrochtal blahem, to bylo něco... Moment, já jsem řekl chrochtal? Ne, pardon, to jsem nechtěl říct. Ani nesměl jsem říct, že jsem chrochtal. Já jsem chtěl říct, že jsem zpíval. Ano, zpíval a hrál. A rozšiřoval jsem svůj talent, své schopnosti, víte? Tak to bylo. Já jsem chtěl být prostě jako oni. Chápejte? Je to snad hřích? Je to snad vina? Je to snad neodpustitelná vina? Prasečí Bože, zač mě trestáš? Proč mě prostě neopustíš? Proč se na mě nevykašleš? Třeba by se mě ujal jiný Bůh, ten lidský. Ten prý je dobrotivý a milosrdný, já jsem totiž o tom četl. No, vidíte? Já jsem vám úplně zapomněl říct, že jsem se taky naučil číst a psát. On totiž tady byl takový řezník, Michal se jmenoval, malý, hubený, no moc dlouho tady nevydržel, protože řezník musí být prostě kus chlapa, že? No a ten si četl v jedné knize, kde se pořád psalo o Bohu, o lidském Bohu. No a taky se tam psalo o obětování, jako sebe sama. No, prostě v té knize byl jeden chlápek,
který se nechal ukřižovat, a to byl ten syn toho lidského boha, a prý se nechal ukřižovat, aby zachránil ty ostatní. Teda, tak jsem to aspoň já pochopil. Ale řeknu vám, ty příběhy se mi zdály trošku nelidské, víte? Ale ten o tom ukřižování, o tom obětování, ten zase tak špatný nebyl. Na tom něco bylo, víte? Na tom by dokonce něco mohlo být, když se to správně pochopí. Když se to tak nějak uchopí, jak, jako třeba po lidsku. Aby to dýchalo tou člověčinou, jestli mi rozumíte. Prostě aby tam... A už je to tady. Možná jsem vám zapomněl ještě na úplný konec něco podstatného říct. Já jsem se snažil, ale ne nějak nabubřele. Neskromně. Ne, prosím, to v tom taky nehledejte. Já jsem se snažil ve vší skromnosti, ve vší prasečí skromnosti, já jsem se snažil, teď si to tak uvědomuji, být jako vy, stát se člověkem. Možná se vám to může zdát být neskromné, protože proč by prase mělo být člověkem? Když přece prasata civilizaci obohatila o spoustu skvělých věcí, jako třeba vepřová krkovička, vepřoknedlo zelo, jítrnice, bůček, ovar, vepřový řízek. Když přece prasata obohatila civilizaci o spoustu mimořádných výdobytků. Protože kdyby přece nebylo prasata, ano, kdyby nebylo prasata, tak by se lidi museli zase požírat navzájem. Tak to je. Uděl prasete není hloupý, ne, není zlý. Uděl prasete má v sobě svoji hloubku přece. Vždyť každý den se ukřižuje nějaké prase. A prasečímu bohu je to úplně jedno. Ale třeba snad lidskému bohu se jednou prasete zželí. Aspoň trochu. A uzná ho za svého syna. Prosím. Aspoň v mém případě. Vždyť jsem přece mimořádně talentované prase. Vždyť jsem se svou zásluhou, svojí vůli pro prasečího boha. Ale prdla jsi pro prasečího boha. Pro lidského boha. Vždyť jsem se dožil 15 let pro svou vůli, pro svou osobnost. Ty vole. Ale čeho mi tak starý prase narvem? Ha. Aha. Do konzerv. Na paštíku. Ha. Co? Nebo že bychom ti mohli úplně normálně pohřbít? Jsme toho zažili spolu spoustu, co, Chrochte? Ha, takový malý, útulný hrbeček uprostřed dvorku, to by se ti mohlo líbit, ne? Co říkáš? Tak si naposledy zaspívej, ať už to máš za sebou. Kvík, kvík, chrocht, chrocht, mlásky, mlásky. Kvík, kvík, chroch, chroch, blásky, mlask. Tak vám musím v této chvíli zpívat píseň poslední. Nebudu už mezi váma, až se zítra rození. Žijte v míru, žijte v lásce, na zlobu nic nedejte. A bude-li vám v duši smutno, mou ódu na radost zpívejte. Tak jdeme, Chrochte, pojď! Já nejsem Chroch! Šup, šup, Kvíku, šup, šup! Já nejsem Kvík! Já se jmenuji Miloslav! Děkujeme vám, děkujeme tomuto projektu Kultuře FM, že jsme měli tuto možnost tady vystoupit s Místeckým divadlem Prozatím. A rádi bychom vám připomněli, že v sobotu se můžete těšit na písničkářku Moonchai a hned následuje film Canca. A taky nezapomeňte, že
Z vašeho pohledu, z našeho pohledu, z vašeho pohledu vpravo dole uvidíte QR, z našeho pohledu vlevo, kde můžete přispět na Zazia. Mobilní stacionář Ondrášek. Stacionář? Hospic. Mobilní hospic Ondrášek. Tak to posíláte někomu jinému, ne? Takže dole vpravo, vlevo. Vpravo. U vás vpravo, u nás vlevo. Děkujeme a dobrou noc. Dobrou noc. Thank you.